Homer, koukej víc z postele, ty lenochu. Přijdeš pozdě do práce. Juhu, jdu do práce. Sní pizzaboti o elektrických kytarách? Čus, tatkus, hip hopity. Co je to s tebou? Nemůžeš mluvit jako normální 55ník. Ty nikdy hip hop nepochopíš, táto. Já to chápu moc dobře. Jenom oblízáš lokály, aby se s tebe stal nějakej mayday. Jsem DJ, táto. Uvidíš, že jednou přijde má chvíle. Počkej si, z Homera bude star. Kam se valíš, Homere? Tam, kde toužím bejt. Takže týme, dnešním heslem je zvětšit. Každá střední pizza bude extra velká a každá tenká musí být silná. V mozzarelle jsou prachy. Je to jasný jako tahle křišťálová čistá Pepsi. Voda. Nuže vážení, jdeme na to. Homere, zapni kapelu. Nazdar, pizzožrouti. Zatleskejte svýma upatlanýma rukama našim robotím rockerům. A v 1, 2, 3, 4 pizzu. A 5, 6, 7 hodin, co si dám nejlepší pizza. Pořád pizzu chci jít.